Dobrý den, vítejte u dalšího videonávodu k ekonomickému systému Ježek Software Duel. V tomto dílu se budeme věnovat správě uživatelů pro přístup do Duelu. Jelikož jsou všechny záznamy v programu podepsané autorem, je žádoucí, aby se každý uživatel do programu přihlásil pod svým jménem a heslem. Při prvním přihlášení do Duelu použijeme uživatele s přihlašovacím jménem správce a heslo ponecháme prázdné. Samotnou správu uživatelů nalezneme v agendě uživatelé. Tu nejrychleji otevřeme pomocí rychlého spuštění nebo kliknutím na postavičku osoby. Po instalaci programu Duel jsou v databázi založeni dva uživatelé, které není možné smazat. Nového uživatele snadno založíme pomocí operace založení uživatele. V průvodci vyplníme potřebné údaje. Přihlašovací jméno a heslo do Duelu. Pozor na velikost písmen. Duel rozlišuje malá a velká písmena. Dále zadáme doplňující údaje. Zobrazované jméno, které vystupuje na některých sestavách, jako jsou například faktury. Podpis, kterým jsou podepsány uživatelem vytvořené nebo změněné záznamy a další kontaktní informace. V dalším kroku vybereme uživatele, z kterého převezmeme nastavení. Následně můžeme uživateli povolit přístup pouze do vybraných firem a z hlediska práv zařadit do skupin uživatelů. Kliknutím na tlačítko Dokončit uživatele založíme. Přihlášení nového uživatele si rovnou můžeme vyzkoušet. V přihlašovací obrazovce vyplníme přihlašovací jméno a heslo. Ukážeme si také, jakým způsobem jsou podepisovány nové nebo změněné záznamy. Podrobné informace získáme u jakéhokoliv záznamu po kliknutí na malé íčko v modrém kroužku. Změnu informací u jednotlivých uživatelů, jako je podpis a další údaje, provedeme opět v agendě uživatelé. Zde nalezneme operaci Změnit. V průvodci upravíme, co potřebujeme kromě hesla a klikneme na tlačítko Dokončit. Změnu hesla vyvoláme spuštěním samostatné operace. Pokud jsme přihlášeni jako správce, můžeme heslo změnit komukoliv bez znalosti hesla původního. My však jako správce přihlášeni nejsme a původní heslo tak musíme zadat. Z bezpečnostních důvodů také doporučujeme nastavit heslo u uživatele správce, jelikož je v databázi založen bez hesla. Jak již zaznělo, program Duel v přihlašovacím jméně a hesle rozlišuje malá a velká písmena. Navíc jsou hesla do databáze ukládaná v zašifrované podobě tak, aby nebylo možné jejich zpětné rozkódování. S tématem přihlašování do programu souvisí také problematika nastavování a případného omezování přístupových práv. Tomu se budeme věnovat v některém z dalších videonávodů. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že získané informace při své práci s Duelem využijete.